Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Vy jste o to prosili, vy jste o to žadunili, vy jste jim psali dopisy, posílali jste vlaštovky s papírkama. A ano, konečně tady máme Kory Ultra. Pojďme na věc. Kory Ultra je nesmírně zajímavý stroj hnedka v několika věcech. Za prvé, já jsem na ní jel už někdy loni na podzim, nebo letos na začátku roku. Na podzim to myslím bylo. A to při vlastně posledním porovnání koloběžek na Ještědu. S tím, že vlastně jela první várka, co vy jste viděli, a potom jela právě vlastně koncept nebo předprodukční kus Kory Ultra. To video bohužel nebude, protože jsem se ho bohužel smazal při přeinstalaci počítače, jsem debil. Každopádně Ultra teda vyhrála, jela proti Citybusu, který byl hodně špatný. A tahle koloběžka, tedy pojďme na parametry. Ve své podstatě to vypadá, že výrobce, ta firma, co to vyrábí, vzala tělo z Kory Cool a naroubovala do toho větší baterii, dvě kyvné vidlice, takže samozřejmě odpružení, a motory s výkonem 1200 W, ve špičce až 1450 W, takže teoretický maximální výkon je 2900 W. Celá tato koloběžka běží na 48 V baterii s maximální kapacitou nějakých 18 Ah, s tím, že baterie je opět vyjímatelná. K tomu všemu by tady měly být i hydraulické brzdy. A to vše za cenu v tuto chvíli pod 30 000 korun, což jim přijde velmi zajímavé. Ke Kory nezapomeňte, že dostáváte vlastně i na rok to jejich pojištění, které vlastně je vlastně taková pojistka na blbost, takže když někoho nabouráte, tak tam máte vlastně pojistný limit, jestli se dobře pamatuju, 1 milion a za to vám to, ta pojišťovna vlastně tu škodu za vás uhradí. Je to zdarma na rok ke každé Kory. Já už vám právě nálepky na tom. Tak, takhle otevřeme pěkně. Aj ta krajta, máme tady krabici v krabici, takže právě teď umřelo několik tuleňů. Tahle koloběžka má za mě osobně jednu zásadní nevýhodu, kterou je vhodné zmínit, a to je to, že je těžká. Je fakt těžká. Podle Kory váží ta koloběžka nějakých 38 kg, což bude tak nějak realita, a je vážně jako dost těžká, takže na to myslete. Tak tady mám hezky ještě samolepku. To pojištění zdarma, předpokládám, že zde se bude nacházet nabíječka. Hezky, nekecej, hele. Mezinárodní pojišťovací karta na elektrokoloběžku Kory. Je tady číslo vlastně pojistitele, je tady koloběžka, jméno příjmení si dopíšete, Ultra Kory, jeden rok, doplňte, hustý, dole i pojišťovna. Zelená karta k koloběžce, čau. Tak, dále potom v balení se nachází šroubky s klíčem, k tomu se ještě dostaneme, a samozřejmě nesmí chybět nabíječka, která nám dává maximálně 2 ampéry, takže počítejte s dobou nabíjení cca 10 hodin. S tím, že tady je potom samozřejmě i český návod. Upřímně řečeno, mě trošičku překvapuje, že někteří prodejci stále mají odvahu prodávat elektrokoloběžky bez českého návodu, což je proti našemu právnímu systému. Jinak koloběžka za mě osobně moc hezky zabalená, doufám, že to je vidět. Tady je nějaký překvapko. Ne, to je zadní blatník, to je takovej ten, jak ono se tomu říká, jako čumí dozadu. A tahle koloběžka má mimochodem 11-palcový offroadový gumy, hustý. Jak já to vyndám, jo, takhle vyndám teda řídítka. Ují. Na řídítkách je potřeba nejdříve spojit tady kabely. Jsou rozpojené, aby se to nepoškodilo během přepravy. A následně tam ten kabel tak jako jemně vsunout. Počkejte, tady musím... Jo, teď jsem se ho spojil, ale opačně. Nejdřív si ty řídítka narovnám tak, jak mají být. Takhle mají být. Teď si to teda spojím. Je to kabel z displeje do řídící jednotky koloběžky, takže ho nepoškoďte, to byste byl docela jako v čudu. A pomalu opatrně tam ten kabel takhle zamáčknu a řídítka si tam vložím. To, jestli se nám to otočilo, to nevadí. K tomu se dostaneme, až tu koloběžku vyndám. Tak 38 kg, jo. Totiž podezření, že ta koloběžka je vyrobená z nakadahu. Aha, a máme tady dokonce, koukám, i jiný skládací mechanismus. Ten je hodně zajímavý, tam za chvilku ukážu. Tak pojď. Miluju,
když mi zůstane na kole ten polystyren. To je fakt jako nejbáječnější. Cože? Lidi, tahle koloběžka má nuty. Brzdy, nutu. Tahle koloběžka má nuty. Jako, cože? Jako, cože nuty? Jako, cože? Jako hustý. Já jsem, oni mi skoro psali, jo, jakože, co si o té koloběžce myslím a tak dále, tak dále. Řešili jsme to a říkám, hele, jako dobrý, jo, jako řešili jsme třeba cenu, za kolik by se to mohlo prodávat a tak dále. A oni píšou, hele, a chcem tam dát jako hydraulický brzdy. A já úplně, hej, tak to je prostě super, super jako nápad. Vzhledem k té ceně si myslím, že to je super nápad, protože potom to hnedka bude mít takovou, jako jak bych to řekl, jako bude to vypadá prostě líp, když to bude mít hydraulický brzdy. Nečekal jsem teda, že tam nechají dát jako nuty, to je za mě osobně velmi příjemné překvapení. Teď teda potřebuji i ten velký červený, tady mám pytlíček s šroubkama a budeme šroubovat řídítka. To je taková ta klasika, jako u každé koloběžky. Ono, kurňa, těch tam je těch šroubů. Na řídítkách jsou použity šrouby, které nejsou vlastně imbusové, jsou to ty hvězdičky. Za mě se tomu říkalo Torx, nevím, teď se tomu říká hvězdička a to i mezi odborníky, což mě trošku překvapuje. Ale musím říct, že tyhle si šrouby mají jednu zásadní nevýhodu a to je to, že když to montujete a ujede vám ruka, tak si tady tím ostrým klíčem jako fakt snadno poškrábete koloběžku, což mi přijde, že je jako hrozná škoda, že to k tomu tak jako nechci říkat jako svádí, ale je to jako umožněno vlastně, jo, moc tomu jako nerozumím, proč to tak je. Hele, a přemýšlím, jo, já už vím, na co jsou ty dva šrouby, ty navíc. Ty jsou totiž určený na ten blatník zadní. Já jsem si říkal, že mi to nějak jako s těma šroubama nevychází, že jich tady mám nějak moc. Tak, řídítka samozřejmě dotahujte s citem, ale pořádně. Sami můžete vidět, že tato koloběžka má ještě jednu vlastnost, a to je to, že je jako sakramensky vysoká. Nebo jakože, jo, vidíte to, jak je vysoko ten podvozek. Já se přiznám, že nejsem velký příznivce vysokých koloběžek. Mě spousta lidí psalo, když jsem to řešil u jiného stroje, říkám, proč je ten stroj sakra tak vysoký. A oni psali, hele, to je jako super do terénu. Říkám, OK, to jako chápu, jakože nejdeš třeba jakoby na strom a vlastně ho jako přeskočíš. Asi to jako chápu a asi si to vyzkoušíme trošičku terénu s touhle koloběžkou, protože má na sobě offroadové pneumatiky. A co si pamatuju z ještědu, tak tenhle stroj má sice nevýhodu, že je těžký, ale je díky tomu jako fakt hodně solidní a pevný. Ono, když už se podíváte třeba na tu tyč toho řízení, to je jako fakt dost tlustá tyč. Jako takovouhle tyčí, kdyby člověk dostal po držce, tak by to úplně asi jako nebylo příjemný. Tak nahoře vidím světýlku, mě fakt jako fascinují ty nuty. Někdo se teď se ptá, dobře, a jak bys jako ohodnotil nuty? Hele, z pohledu koloběžek, když to vezmu, tak jsou základní brzdy Dicelandy, to jsou ty čínské hydrauliky. Ono, za mě osobně vždycky jako lepší asi levná hydraulika než Lanko. Samozřejmě věřím tomu, že jsou nějaký jakoby výjimečný lankový super drahý brzdy, které budou fungovat taky dobře, ale hydraulika je za mě vždycky lepší. A základní jsou teda Dicelandy, potom hnedka za nima jsou Zoomy, které se montují na spoustu koloběžek i za desítky tisíc. A pak jsou nuty, které vlastně reálně jsem naposledy viděl asi na Tundru 2 od Minimotors, což je koloběžka za kilo. Samozřejmě má třikrát větší výkon než tohle, jo, třikrát větší baterku, prostě se to jako nedá srovnávat, ale jako fakt mě fascinuje, že na koloběžce, která není pořád jako moc drahá, myslím si, že jako do těch 30 tisíc je to jako docela takový ten jakoby ta nižší kategorie koloběžek, jo, asi jako když si kupujete třeba auto do 500 000, to bylo před pár lety, teď už je to spíš 600 tisíc, že jo, dneska si jde člověk koupit Fabie, jen se tam přidá elektrický okýnka a klimatizaci a je na 700, jo. No, takže je tam teda dost těch šroubů, jsou teda ze všech 4 stran, takže reálně do toho našroubujete 8 šroubů, než tu koloběžku vůbec budete používat. Ale tady ty nuty mě fakt jako fascinují, fakt mě to regulérně fascinuje, hodně, hodně mě to fascinuje, já se toho dotáhnu pak, už mě to nebaví. Takže, na řídítkách vidím ještě plyn, na palce vám ukážu, jedna folie, druhá folie, attention, please read the manual before using, please don't ride in rain, drunk and kiki. Tak, tady už máme kolobrndu. Ještě si teda sundám ten zadní vlastně blatník, který se montuje asi předpokládám na rameno. Tak, tady takhle teda pěkně zabalený, obalený v novinách. Zajímavý?
Jasný. Tak. A ten blatník se montuje, montuje. Jo. Tady je na to asi takhle, předpokládám. Uchyt? Nevím. Jo, on se bude dávat asi jako takhle. Takhle tam potom napasuje. No, ten si tam potom dám. Vzadu pružení dvojitý. Je na tom dokonce i napsána síla té pružiny, což by teda mělo být standard. Tím pádem, že by to pružení na vás bylo moc tvrdý nebo měkký, tak si můžete vyměnit. A můžete si právě odpíchnout, že tady mám vlastně, že to je 15 lbs. Dvakrát s tím, že to pružení není úplně jako povolené nebo dotažené, takže se s ním dá trošičku štelovat. Ze předu je to samé, ale pouze jednou. A tady se přiznám, že sílu pružiny jo, vepředu je 2000 lbs. A k těm nutům jsou tady obrovitánský kotouče 160. Chápeš, že to jsou prostě brzdy, které jsem měl na nami, když mi úplně přišla. Prostě bude brzdit jako kráva tahle koloběžka. Tak, ještě vám ukážu, jak je ta koloběžka vysoká. Nebo jakože ke mně. Hele, vůči mně. Úhel ruky. Doufám, že to vidíte, asi nevidíte hlavu, ale ta ruka je v naprosto perfektním jako úhlu. Řídíka jsou krásně vysoko. A vepředu je ten skládací mechanismus, který vám teda ještě ukážu. Ten je takhle šroubovací, je na tom logo Cory, což je za mě osobně moc pěkný. Vyšroubuju a sklopím. Dám zpátky. Šroubuju. To je docela dobrý. A dokonce, co tady vidím, je v tom dírka, ve který je imbus, čímž si to můžete vlastně zafixovat. Takže, jako to je hustý ta koloběžka. Ještě vám ukážu rovnou. Rovnou půjdeme takhle ještě se podívat na tu baterii, abyste to viděli. Takhle to odšroubuju. Tak. Tady samozřejmě veškeré informace, maximální rychlost 25 km za hodinu, že jo? Tak to má být. Cory Ultra, model X10, nosnost 120 kg, voděodolnost IPX4, takže se najděte, co znamená IPX4. Takhle se teda otevře, tady už vidím baterie, 18 Ah, 48 V. A tady je zajímavé, že na rozdíl od Cory Cool máme vlastně dva kabely vedoucí z baterky, a to z toho důvodu, že jsou tady samozřejmě dva kontrolery, takže když chcete vyjmout, tak je potřeba odpojit jeden, druhý. Tak, a tohle je nabíjecí konektor, ten je potom schovaný zde, ten má vlastně takový dvojitý těsnění a baterku vyndám, bacha na tu gumu, ať se vám nevyskočí tak jako mě, to bylo blbě. A můžu si baterku odnést. 13S, 7P, pak je tam krásně šoupu zpátky. Jako na tady té koloběžce se mi moc líbí i ta blbost, že vlastně tím, jak je to připraveno na vyndávání baterky, tak je to vevnitř tak jako už jako extrémně uklizené. A tady vlastně i vidíte, jak je ta guma okolo, že tím je řešena, dá se říct, nějak jako ta voděodolnost. Já samozřejmě tady nevidím úplně ty, jak jdou ty kabely dovnitř, ale minimálně ze zhora by se tam ta voda dostat neměla, což je za mě fajn. Je tady trošičku netradiční, že i ten nabíjecí konektor má svoji kyritku vlastně na té baterce, takže když to dáváte potom dohromady, tak na to myslete. Začneme takhle odzadu. Já si říkám, že bych si tu koloběžku možná mohl zapnout, abyste viděli i třeba světýlka, takže já si zapnu. Tak, takže vzadu mi svítí takhle ten ducktail, ten kachní ocas, při mašnutí se to rozbliká. Na druhou stranu nutno říct, že to světýlko vedne, jako ono svítí spíš jako dolů než nahoru, takže v noci to bude asi vidět fajn, ve dne žádná velká sláva. Tady je teda připraven ještě uchyt na ten vlastně blatník, co se tam takhle našroubuje, šrouby budou zvenku, já se ho tam potom namontu a ten vlastně řeší to cánkání dozadu. Takže je fajn, že vlastně vaše záda budou pravděpodobně úplně čistá a je velká pravděpodobnost, že ty tlumiče nebo to pružení bude totálně zasviněné. Což je podle mě trošičku škoda, je to tak nějak asi jako v podstatě bolest nad všech koloběžek. Líbí se mi malý detail v tom, že třeba ventilek je kovovej nebo čepička je kovová, ne plastová, fajn. Ty disky nevypadají, že by byly dělitelné, takže smolík. Dek koloběžky je poměrně dost velký, s obrovskou opěrkou za nohu, tohle je háček potom na pověšení tohoto, abyste si mohli vlastně tu koloběžku při složení nést v jedné ruce. Tady si musím narovnat tu gumu, protože jak jsem to otíral, tak jsem jim toto. Je to samozřejmě zase takhle šroubovací, buď to na minci, nebo hezky ruční, stará dobrá práce. Vpředu už tedy, jak už jsem říkal, ten skládací mechanismus, kdy jenom točíme. Ten přijde jako fajnově vymyšlený. Ta koloběžka, můžete vidět, že je vlastně to celý, ten celý spodek je jeden kus.
což je obrovitánský plus jako pro tu pevnost té konstrukce. Málo která koloběžka má tu přední část v jednom kuse i se samotným dekem. A potom samozřejmě, kde jsou spoje, že jo, každý namáhaný spoj, nebo kde je šroubování, tak je třeba řekněme trošku kritický. Tady je to krásně jako vymyšlený v jednom kuse. Vychází nám tady vlastně z deku kabely. To si myslím, že snad jako asi nebude problém při nějakým dlouhodobým používáním. Potom zase přední pružení 2000 LBS, dole vidíte zase štelovací kroužek. Jsou to tedy dvě kyvné vidlice vpředu, vzadu. Vepředu už potom, jak už jsem říkal, 160 kotouč a nut brzdy. U téhle koloběžky si můžeme naprosto 100% být jistí tím, že bude brzdit jako prase. Já jsem vás za ten termín, tohle bude prostě brzdit úplně šíleně. Co se mi líbí takový detail je to, že vlastně na tom šroubu je vidět, že tam je daný lepidlo na závity. Což má výhodu to, že se vám to asi samo nepovolí. Samozřejmě nevýhodu to, že když to budete dělat poprvé, tak si trošičku zamakáte. Plus mi přijde hodně zajímavý, že vlastně tady ty matice jsou vlastně, jestli to je zalakovaný, že jsou vlastně matný. Tady to vidíme klasická matice, stříbrná, že leskla. Tady jsou matný. Nevím, jaký to má význam nebo to, ale je to prostě designově zajímavý. Potom samozřejmě vidíte vepředu, že kdybyste si chtěli ten tlumič vyměnit, z jedné strany, z druhé strany, tady dole vyšroubujete, vyndáte tlumič. Čau. Jedem. Tak, nabíjecí konektor jsme viděli, nožička vzadu zase brzda. Můžeme na řídítka. Tam máme obrovitánský zvoneček. Klasika, přepínač jízdních režimů, koloběžka u toho hlasitě pípá. Vypínací tlačítko to nám nic jiného nedělá. Když máme dvakrát přepínač jízdních režimů, tak se vypne a zapne světlo a potom ty hydraulické brzdy nut. Plyn je potom na ukazováček, já nevím. Dobrý, nemáme tam start z nuly, je na ukazováček. Má trošičku jinou tu páčku než ten plyn na NAMI. Je to teda takhle dopředu. A vypadá to, že má docela krátkou dráhu, což by mohlo být fajn. Uvidíme, otestujeme. Jo, není to teda dolů, je to dopředu. A zkusím ještě, jestli jsou tady vlastně ty P-settings. Ano, jsou tady. Takže vlastně v nich bude to samé nastavení, si myslím, jako na kůlce, kde se dá teda vlastně nastavit start z nuly, tempomat, kilometry za hodinu, míle za hodinu. Takže takhle. Myslím si, že tohle bude hodně zajímavý stroj. Já musím říct dvě věci. Já když jsem poprvé viděl ten předprodukční kus, tak jsem říkal, ten design je na mě trošičku takovej zvláštní, řekněme, jo. Ale ono na té koloběžce se hrozně jako příjemně jezdí. Ona je taková obratná a i přesto, že je docela těžká. A velice příjemně se mi na ní jezdilo. No, těšte se. Hoďte mi do komentáře, co na ní říkáte. Máte odkaz na ní dole pod videem? No a zase příště. Čau.